Toto je první vidění Josefa Smitha. On šel do lesa, aby se modlil a zeptal se Boha, která církev je pravdivá. A zatím se modlil. On měl úžasnou zkušenost a on to popsal takto. On řekl, spatřil jsem sloup světla přesně nad svou hlavou, převusující já slunce, který po nenohu se stopoval, dokud nespočinul na mne. Když světlo spočinulo na mne, spatřil jsem dvě bytosti, jejich jas a sláva se vymýká veškerému popisu, stojící nad mnou ve vzduchu. Jedna z nich ke mne promlouvila, nazývajíc mne jménem a řekla, ukazujíc na druho, toto je můj milovaný syn, slyš jej.